pražští radní chtějí řidičům zkomplikovat průjezd přes náměstí Přemysla Otakara II. Podle nich si většina řidičů přes centrum jen zkracuje cestu. Plavecký bazén v Písku se začne stavět pravděpodobně v roce 2017. Telefonování za jízdy je častou příčinou dopravních nehod. V autě telefonuje 70% řidičů. Dobrý den u zpráv Jihočeské televize. Vedení Českobudějovické radnice chce omezit vjezd aut na Českobudějovické náměstí Přemysla Otakara II. Podle nich připomíná okružní křižovatku a většina řidičů si přes historické centrum jen zkracuje cestu. Omezení by mělo začít platit ještě letos. Největší kruhový objezd v České republice, tak mluví o Českobudějovickém náměstí vedení města. Podle něj auta do historického centra nepatří a chtějí řidičům vjezd hodně znepříjemnit. Místo projíždějících a parkujících aut chce většina radních na náměstí stolky a lavičky. Radní už nechali zpracovat studii. O nejlepší variantě pak prý rozhodnou dopravní experti. Já jsem zadal jednoduchou studii v podstatě dopravního značení takového, aby se zamezilo průjezdu města. Velké množství aut vlastně využívá té možnosti, že si náměstí používá jako zkratku mezi ulicemi na Sadech a Mánesovou ulicí, což je logické, pokud ty řidiči to mají umožněné, tak to využívají. Nicméně pro to centrum města to není dobře. O parkování v historickém centru se mluví už řadu let. Teď to vypadá na první kroky, které by dopravu na Budějovickém náměstí omezily. V některých ulicích by měl být průjezd zakázán. Například Biskupská ulice by měla být jednosměrná a úpravy se zřejmě dotknou i ulice Karla IV. Pěší zónou by se měla podle představ radních stát i ulice Kanovnická. Kdybychom chtěli zamezit tomu, aby tady to náměstí bylo v podstatě průjezdné ze Sadu na Mánesovou, případně obráceně, což už je trochu horší, ale aby sem jezdili řidiči pouze, pokud tady skutečně potřebují něco vyřídit, potřebují tady na úřady, do obchodů podobně, aby se jim prostě nevyplatilo tady tudy projíždět. Náměstí bez aut, nevím, jako někdo je tam říkal, že by jako chtěl tady na náměstí jenom židličky, stolečky, kavárničky, ale ty lidi sem nejdou, takže by se tady neuživili, za chvilku by tady bylo mrtvej střed. Já jsem původem Švýcar a podle mě, já nebudu říkat, co ve Švýcarsku a jak, ale podle mě tady auta vůbec nepatří. Myslím si, že to je další skvělá věc od nového roku, co chtějí asi udělat tady radnice, protože každý si to zkracuje, že jo, přes město, když jsou tam a zácpy, tak je to zbytečné podle mě, nebo nevím, co tím chtějí dokázat. Podle Budějovičáků by v návaznosti na plánované změny měla radnice vytvořit poblíž centra odstavné parkoviště. Jednáme s Povodím o parkovišti na Náplavce, v Jírovcově ulici. Omezení vjezdu do historického centra musí ještě schválit rada města. Pokud se tak stane, mohly by změny začít platit už v polovině letošního roku. Lucie Kándlová, Jihočeská televize. Rozhodnutí píseckých zastupitelů udělalo definitivní tečku za dohady, které provázely výstavbu plaveckého bazénu v Písku. Stavět by se mělo začít v roce 2017, a to v lokalitě pod lesnickou školou. Pokud půjde všechno podle plánu, písečáci by se mohli v novém bazénu vykoupat v roce 2018. Tak odhadovaná cena investice je cirka 200 milionů korun bez daně z přidané hodnoty, s tím, že by nový plavecký bazén měl stát v lokalitě pod lesnickou školou a podle posledního usnesení zastupitelstva města bez vše sportovní haly. Stavba nového areálu měla původně začít už předloni, jenže obyvatelé v lednu 2013 v závazném referendu rozhodli, že bazén nechtějí na místě, které radnice původně vybrala. Musím uznat, že k tomuto referendu se dostavilo zhruba 9000 občanů a ta síla písečáků byla velká. Na to, že se znova zastupitelstvo města touto otázku zabývalo a definitivně potvrdilo lokalitu pod lesnickou školou. Někteří obyvatelé Písku však stále poukazují na to, že právě v této části je pro plavecké účely dostatek příležitostí. Lubomír Poucha se pozastavuje nad tím, že v blízkosti je krytý plavecký areál, starý přibližně 30 let. To kdyby opravili, tak tady nemusí nic stavět a ušetřit. Oni říkají, že to nejde, ale všechno jde opravit. Ne. Já si myslím, že to je škoda tady to zabírat, ale když to rozhodli radní, tak co naděláme? Nehledě na to, že u Václava je koupaliště na řece, na Otavě, u jezu, tam se chodí koupat skoro celý Písek, u Václava, a na druhé straně není nic. Jo, takhle, takže vlastně
Vlastně tady v té... To je nesmysl, tady to není ani potřeba. Nový bazén bude 25 metrů dlouhý a bude mít 8 drah. V areálu lidé najdou také výukový a relaxační bazén, wellness a venkovní areál s vodní plochou do 300 metrů čtverečních. Otázka samozřejmě zní, jestli venkovní část a relaxační část budeme realizovat. To bude teprve o tom zastupitelstvo města rozhodovat. O přesné podobě rozhodne městská rada, která 12. února zadá podmínky pro architektonickou soutěž. Pokud vše půjde hladce, bazén by měl zahájit provoz do konce současného volebního období. Pokud bude vše podle plánu a nepřijdou žádné odvolání do výběrových řízení, tak jak tomu bohužel bývá zvykem třeba u silnice podobně, tak by město Písek se mohlo dočkat nového plaveckého bazénu na konci tohoto volebního období, to znamená 2018. Tedy i toto vedení města, jak vy říkáte, by se možná mohlo i vykoupat. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Ostudou Písku jsou podle obyvatel města Žižkova kasárna. Staré budovy dlouhé roky chátrají. Kromě úspěšného technologického centra se nic nového nepostavilo. Město se dohaduje s několika společnostmi kvůli nájemním smlouvám. Písek se bude soudit nejen se společností Tarabet, ale žalobu podá i na společnost Žižkov Center. Českobudějovický krajský soud odročil případ exprimátora Juraje Tomy na polovinu dubna. Ten je obžalován ze zneužití pravomoci úřední osoby a hrozí mu až 12 let vězení. Před 5 lety měl podepsat bez předchozího projednání s radou města dodatek smlouvy se společností Byt Servis, která radnici dodávala počítačové služby. Zakázka stála přes 37 milionů korun a podle znalců mohla být daleko levnější. V úterý u soudu vypovídalo několik svědků ze společnosti Byt Servis. Kvůli nemoci soudního znalce, který je k soudu předvolán, se případ začne projednávat znovu za 2 měsíce. Školy se už nebudou moci zbavovat učitelů na letní prázdniny. Vláda totiž ve středu rozhodla, že školy musí nově uzavřít smlouvy s pedagogy minimálně na 12 kalendářních měsíců. V posledních letech se stávalo, že učitelé na prázdniny propustili. V září je pak ředitelé škol vzali zpátky. V republice na to dopláceli řádově stovky pedagogů. Čím dál víc řidičů se podle dopravních expertů dostatečně nevěnuje řízení. Víc než 70% šoférů v průzkumu přiznalo, že za jízdy telefonují. Přibližně 40% v autě také SMSkuje. Nepozornost za volantem připravila loni v republice o život 72 lidí. Značná část řidičů v autě telefonuje a píše SMSky. Tenhle šofér na českobudějovické křižovatce dokonce drží v jedné ruce cigaretu a v druhé mobil. Telefonování přitom jednoznačně odvádí pozornost řidičů. Soustředění se na hovor je prokázáno, že ovlivňuje toho řidiče asi tak přibližně v průměru, jako kdyby byl ovlivněn alkoholem o dávce 0,8 promile. Nepozorní lidé za volantem v loni v České republice zavinili přes 14 000 nehod. Dovolil bych si tvrdit, že nevěnování se řízení je jedna z nejčastějších příčin, samozřejmě po nedodržení té povolené rychlosti. Během jedné hodiny jsme natočili 12 řidičů, kteří v autě za jízdy telefonovali. Popravdě není to nic výjimečného. Podle pokusů ministerstva dopravy na simulátoru jsou ale reakce takových šoférů pomalejší. Tak v momentě, kdy se věnuje telefonnímu hovoru, který není úplně až tak podstatný, tak se jeho reakční doba prodlužuje o 2 vteřiny. Při 50-kilometrové rychlosti ujede auto i za pár sekund přes 30 metrů, proto zastaví později. Je to veliký problém, ten řidič v tu chvíli opravdu nemůže věnovat mu řízení, nemůže sledovat ten provoz na té komunikaci, tudíž přehlídne vozidlo, přehlídne chodce. Ještě horší je podle dopravních expertů psaní SMSek, ke kterému se v průzkumu přiznalo 40% řidičů. Je to prostě nebezpečné, zabírá to mnohem větší pozornost toho řidiče. Psaní zpráv a telefonování patří k příčinám nehod, při kterých se řidiči nevěnovali řízení. Patří tam i to, pokud za jízdy jíte. Někteří šoféři na delších cestách dokonce sledují filmy. V republice kvůli tomu za jediný rok zemřeli desítky lidí. Je to hodně vysoké číslo, protože 72 mrtvých je víc než 10% z celkového počtu. Dřív policie za telefonování vzala řidiči 3 body a dostal pokutu 1 000 korun. Zákon se ale změnil. V tuto chvíli je to tak, že ta pokuta je možná až do 2 000 korun a na té výši nebo o té výši té pokuty rozhoduje ten policista na místě. Lepší je hovor v autě odložit nebo zastavit na bezpečném místě. Podle policistů je telefonování tak rozšířeným problémem, že by se tím měli odborníci a zákonodárci znovu zabývat. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.
I v loňském roce se město Český Krumlov zapojilo do soutěže obcí a měst Jihočeského kraje ve třídění odpadů s názvem Jihočeši třídí odpady 2011. Umístilo se na třetím místě v kategorii města nad 7 000 obyvatel a na druhém místě v kategorii obce s rozšířenou působností. Svým vítězstvím získalo peněžní poukaz na výrobky z recyklovaného materiálu v hodnotě 15 000 korun. Jedná se o lavičky a plastové nádoby na odpad, které své místo najdou na veřejných prostranstvích města. Ministerstvo dopravy varuje řidiče před falešnými dálničními známkami, které podvodníci prodávají za nižší cenu mimo běžná prodejní místa. Padělky se už objevily v některých krajích. Podle mluvčího ministerstva se dají poznat podle čárového kódu. Na 7. místě musí být dvojka, padělky tam ale mají číslo 4. Pokud jste zakoupili falešnou dálniční známku, ihned se obraťte na policii. V případě používání vám totiž hrozí bloková pokuta 5000 korun a ve správním řízení můžete zaplatit až 100 000. Invazi blech zaznamenali v posledních týdnech veterináři na jihu Čech. Nejčastěji jsou napadeni psi a kočky. I člověku ale tento parazit může pořádně znepříjemnit život. Svědění, drbání, neklid a vykusování chuchvalců chlupů. Právě tak poznáme, že našeho domácího mazlíčka obtěžují blechy. A jak potvrzují veterináři, výskyt zvířecích parazitů je začátkem roku obzvlášť velký. Je to dané i prostředním venkovním teplotou, nebyla tvrdá zima, to znamená, že blechy přežívají, blechy jsou schopné vydržet v prostředí i 6 měsíců, takže i tím je to dané, že ta zima nezakročila a nepřerušila ten vývojový cyklus. Pro úlevu vašemu mazlíčku veterinář nabídne výběr hned z několika přípravků. Existují všelijaké přípravky, buď to ve formě spot-on přípravků, což jsou takové ty pipetky za krk, nebo existují obojky a v poslední době nejnověji existují tabletky proti blechám, které poměrně dobře fungují, tím, že ještě ty blechy na to nejsou zvyklé. Ani když parazitů zbavíme kožich našeho čtyřnohého kamaráda, nemáme zdaleka vyhráno. Pes má tu boudy. Nemá ten pes blechy? Toho nějak bude mít, ale to jsou blechy psí, ty na člověka nejde. Známá filmová hláška totiž vůbec není pravdivá. I na člověka může skočit blecha, jak psí, tak kočičí, ale pravda je to, že se na člověku moc dlouho neudrží, takže jde vlastně jenom o nějaké jednotlivé štípance. Vajíčka parazitů se drží hlavně v prostředí, ve kterém se jejich hostitel pohybuje. Proto je dobré, pokud žije pes nebo kočka v bytě nebo domě, se i na tento prostor zaměřit. Byt by se každopádně dezinfikovat měl. Nejlépe nejdřív suchou cestou, to znamená všechno to vysát, vyklepat a potom to vzít všechno ještě na mokro. Některá zvířata může potrápit alergická reakce na bleší kousnutí. Navíc blechy nejsou jen obtížným parazitem. Blecha je přenašečem, ať už to bakteriálních, virových, anebo i parazitárních onemocnění. Konkrétně třeba u psů je problém s přenašečem parazita, jako je Diphyllidum caninum. Ta semnice. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Žáci základní školy ve Zlivi na Českobudějovicku dostali kvůli chřipce ve čtvrtek a v pátek ředitelské volno. Virové onemocnění postihlo hlavně děti na prvním stupni. V některých třídách zůstali jen 4 zdraví školáci z 20. Děti ze Zlivy a okolí tak budou mít navíc 2 dny prázdnin. Klimatizace, elektrické zásuvky, čalouněné sedačky, větší rozkládací stoly nebo multifunkční vůz s místy pro vozíčkáře. To a mnohem více už od tohoto týdne mohou vídat cestující ve vlaku na trase z Českých Budějovic přes Tábor až do Prahy. Nové soupravy budou mít vyhrazené oddíly pro cestující s dětmi do 10 let a také dámský oddíl. Některé vlaky z Budějovic do Prahy pojedou až do stanice Praha Holešovice. Téměř 30-stupňové mrazy panovaly ve středu ráno na Šumavě. Meteorologové naměřili na stanici Perla u Kvildy na Prachaticku minus 27,7 stupně Celsia a v Rokycké slati poblíž Modravy klesla rtuť teploměru k minus 29 stupňům Celsia. Mraz potrápil i lidi ve městech. Tady se teploty většinou pohybovaly od minus 8 do minus 11 stupňů. Silné mrazy nás podle meteorologů čekají i v následujících dnech. Jihočeské divadlo začne využívat novou studiovou scénu. Ta vznikla při rekonstrukci budovy za téměř 30 milionů korun. Scéna nese název Na půdě a poprvé na ní vystoupí činoherní soubor 19. února s premiérou tragikomedie Poker Face.
Nová kavárna, bar, pokladna, kulturně vzdělávací a kreativní centrum a hlavně nová studiová scéna. Více než roční rekonstrukce divadla přinesla moderní prostory i důstojné zázemí divadelníkům. Malá scéna vznikla v podkroví divadla a inscenace tu může sledovat zatím na 70 diváků. V této sezóně plánujeme 3 činoherní premiéry, které se tady uskuteční. Krom toho bude malá scéna fungovat také jako zkušebna jeho českého divadla. Je tam výsuvná tribuna s elevací, která pojme 68 míst. Ta je v případě potřeby schopna zajet a rozšířit tak prostor. Kapacitu jsme schopni rozšířit mobilními židlemi skládacími ještě o zhruba 20-25 míst. To ještě úplně přesně ověříme až v provozu, kam až jsme schopni zajít, tak abychom nenarušili nějaké světelné koncepce. Stavebními úpravami vzniklo i kulturně vzdělávací a kreativní centrum. Nabídne zajímavé pořady pro školy i veřejnost a předá zájemcům zkušenosti se scénickým uměním. Pokusíme se ukázat, jakým způsobem třeba vzniká činoherní představení, jakým způsobem vzniká operní, baletní představení. Oslovíme školy k různým spolupracem. V prostorách původní zasedací místnosti najdeme nyní studovnu. Ta je propojena s přízemní kavárnou. V prvním patře máme bar, další obslužné místo pro večerní nebo odpolední nebo dopolední návštěvníky aktivit divadla. Tam vzniklo takové rozšířené foaje, říkáme tomu respirium, může to být prostor využíván za účelem setkávání inscenátorů s diváky. V nových prostorách bude také veřejnosti přístupný archiv Jihočeského divadla. Nabídne například fotodokumentaci a videozáznamy divadelních představení. Přístup do nových prostor je bezbariérový a vozíčkáři mají i nový přístup také do původní divadelní budovy na hlavní scénu Jihočeského divadla. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Mějte se hezky a na viděnou. Střední škola a vyšší odborná škola cestovního ruchu v Českých Budějovicích nabízí učební a studijní obory. Kuchař číšník, hotelnictví a turismus, gastronomie a cestovní ruch. Škola s moderním kuchařským studiem a podporou profesionálního růstu v podobě odborných kurzů zajišťuje praxi žáků ve vybraných restauracích a hotelech. Samozřejmostí je i moderně vybavený domov mládeže. Čistící a úklidová technika Kärcher pro profesionály i do domácnosti, záruční i pozáruční servis, komplexní úklidové práce. Navštivte Kärcher centrum firmy Čistící stroje v Litvínovicích na Výpadovce na Krumlov www.karchercs.cz. Auto Future, zastupující značky Fiat, Fiat Professional, Alfa Romeo, Jeep a nově Kia. Dlouholeté působení na trhu, nejvyšší kvalita poskytovaných služeb, autorizovaný prodej a servis. auto-future.cz. Už máte vybranou školu? Moderně a nově vybavená automobilní průmyslová škola ve Skuverského v Českých Budějovicích nabízí kromě maturity možnost udělat si i řidičský průkaz na osobní i nákladní automobily a získat i stipendium na vybrané učební a studijní obory. Máme vhodné studijní obory i pro dívky. Více informací na www.spsauto.cb.cz. Den speciální vydání Studia Z na Jihočeské televizi pokračuje. I dnes je mým hostem pan Jan Švec z Odborového svazu Kovo. Dobrý den. Dobrý den. My už jsme předesílali minulý týden, že si budeme povídat dnes o vztazích mezi zaměstnavateli a odbory. Jak jsou odbory vnímány u zaměstnavatelů? No, je to různé. Není to tak jednoduchá otázka, nebo otázka je jednoduchá, odpověď na ní není tak jednoduchá.
Samozřejmě záleží to od přístupu zaměstnavatelů a samozřejmě záleží to asi na pozici odborové organizace. To znamená, je to založené na vzájemné komunikaci. Pokud dojde ke vzájemné komunikaci, že ty obě strany spolu dokáží komunikovat, vysvětlovat si jednotlivé problémy, jednotlivé požadavky, tak si jsem přesvědčen, že je to prospěšné jak pro zaměstnance, tak i pro zaměstnavatele. Je možné brát v pracovně právních otázkách odborový svaz jako partnera? Já si myslím, že zcela určitě, protože je to jediné legislativou dané sdružení, které může uzavírat kolektivní smlouvu, jiné sdružení to dělat nemůže. Mají odbory jakoby sílu ovlivňovat jednání zaměstnavatele vůči zaměstnancům? A jakým způsobem? Pokud ten dialog funguje a je funkční, tak jsem přesvědčen, že je to prospěšné i pro ten přístup k těm zaměstnancům, protože odborové organizace mají většinou nějaké své struktury, to znamená, mají kontakt takový bližší k tím zaměstnancům, než možná někdy nadřízený, kterého se ty zaměstnanci sami bojí, nebo bojí se za ním jít nějakým problémem. To znamená, přijdou za odborama a pokud ty odbory jsou funkční, tak dokážou ty požadavky nebo žádosti někam přenést a snažit se je vyřešit. Jakým způsobem? Buďte trošku konkrétnější. Můžeme u vás třeba nějaký příklad? Příklad, blíží se zima, zaměstnanci řeknou, na dílně máme zimu, mistr si toho nevšímá, takže tento požadavek se dostane zástupci odboru. Zástupce odboru zkrátka si ověří, že tomu tak skutečně je, přežene si k tomu nějaké potřebné podklady, jaká teplota je zapotřebí pro výkon, řádný výkon práce a pak jde za někým zodpovědným, aby to uvedl do pořádku, pokud je to nesprávné. Uhum. Jak se mění vztahy vlastníků a managementu firem k odborům? Je otázka, jestli ten vlastník je známý, protože dneska je i možné, že vlastně vlastník je takřka neznámý a sídlí někde na Bahamách. Takže pokud je známý ten vlastník, tak samozřejmě pak záleží, jaký si najme management, který to za ně bude vykonávat. Znamená, když budu mluvit konkrétně třeba o firmě, kde působím, tak ten vlastník je naštěstí známý, je velice solidní a dokáže si najímat, řeknu, management, který s odborama komunikuje, což si myslím, že a i sám prezentuje, že je o jeho zájmu, aby komunikace a dialog probíhal. V České republice v dnešní době působí i celá řada vlastníků zahraničních firm. Kdo z nich dělá větší problémy? S kým se líp jedná? Jak je to? Čeští nebo zahraniční vlastníci? Není pravidlem, že třeba u německé firmy působí jenom německý management, může ho deklarovat, přeložit na český management. A já vždycky říkám, v tomto případě jde o lidi. To znamená o slušnosti, o komunikaci a pokud to nefunguje, tak je jedno, jestli je tam Němec, Rakušan nebo Angličan nebo Čech. A ze zkušenosti vím, že zkrátka měli jsme problém založit odborovou organizaci u firmy, která je německá. Dělali jsme velké snahy, protože máme svazkovou mají mezinárodní oddělení, tak jsme vlastně tu firmu navštívili v Německu a ten majitel v tu chvíli byl skoro překvapen, co se děje v České republice, takže i tyhle možnosti jsou třeba. Zajímavým termínem je krajská tripartita. K čemu slouží? Jako je tripartita na státní úrovni, tak se vlastně rozhodlo, že budou založeny i krajské tripartity. Není to nějaký povinný orgán. Znamená, ta tripartita vznikla, jsem jejím členem za svazkovou v Jihočeském kraji někdy před 7 lety. A je složena vlastně ze zástupců samosprávy, zaměstnavatelů a zástupců zaměstnanců. V nějakým paritním počtu stejně. Můžete říct, jak funguje třeba tady v Jihočeském regionu? V Jihočeském regionu samozřejmě asi za pana Zimoly funguje líp, než fungovala předtím, nebo neměla takovou oficialitu. Takže nabídka nebo i statut připouští, pokud je zapotřebí řešit nějaký palčivý problém, může se sejít kdykoliv, ale jinak se schází po dohodě všech stran v nějakých pravidelných termínech a jsou vždycky stanovené nějaké témata, které jsou tam projednávány. V rámci té tripartity mají možnost odbory ovlivnit například rozhodování politiků ve prospěch zaměstnanců a tedy konkrétně ovlivňovat dění ve společnosti? Když tomu na
celostátní úrovni, úroveň, tak samozřejmě je možná i v médiích dneska vidět, že ta tripartita za současné vlády funguje jinak, že se vlastně tam schází opravdu jak členové vlády, tak i odbory, i zaměstnavatele na vysoké úrovni a dokážou dojít nějakým závěrům. A když se to přenese na tu nižší úroveň, tak když vemu třeba oblasti Jihočeského kraje, které nás zajímají, a teď řeknu, dokážeme o nich diskutovat, tak je například zaměstnanost, samozřejmě to zajímá si všechny strany, pak je to zcela určitě učňovské školství nebo příprava na povolání, protože třeba ve strojírenství nebo ve stavebnictví zjišťujeme, že nemáme kvalifikované lidi, takže i to, tuto téma zdravotnictví, protože v té partitě má zastoupení například i svaz zdravotníků, dopravní obslužnost, aby se lidi dostali do práce, aby se dostali k lékaři, takže to jsou všechny oblasti, které se většinou na té partitě probírají. To byl Jan Švec z odborového svazu KOVO. Děkuji moc krát za příjemné povídání a těším se zase brzy na viděnou. Děkuji, nashledanou. Pohodový den, i já vás vítám u programu Jihočeské televize. Jsme rádi, že jste právě s námi. Pojďme společně na tipy pro volný čas. Patříte mezi milovníky zimních sportů? Konkrétně si rádi vyrazíte na běžky? Pak byste o víkendu neměli chybět v Nové Peci, kde se poběží šumavská třicítka. Na start se postaví jak profíci, tak amatéři i děti. Třetí ročník šumavské třicítky se měl běžet už před rokem, ale kvůli nedostatku sněhu se závod musel zrušit. Loňská zima se naštěstí neopakuje a vše je tentokrát perfektně připraveno. Sobota bude v Rožmitále na Šumavě patřit tradičnímu masopustu. Všechno vypukne v 9 hodin dopoledne, kdy budou koledníci žádat o povolení starostku. Uvidíte obchůzku růžičkové koledy obcí a večer pak na všechny čeká masopustní zábava v místním kulturáku. Na programu bude věneček a také pohřbívání masopustu. Křemen staví a maluje. To je název výstavy, kterou od čtvrtka můžete navštívit v Jihočeském muzeu. Expozice vám představí nejkvalitnější křemene ze sbírek Jihočeského muzea, získané po celé dlouhé období jeho existence. Soubor je doplněn také o ukázky ze sbírek Františka Klouda a Vladimíra Lopaty, kteří se zaměřili na vyhledávání a broušení barevných křemenných hmot, především v širším okolí Zvíkova a Orlíku. Jestli fandíte českobudějovickým hokejistům, tak to příští středu přijďte do IGI centra. V 15:30 odpoledne je naplánovaná autogramiáda právě s hráči Motoru. Jeden z vás si navíc odnese domů originální podepsaný dres. Z pozvánky za zábavou je to pro tuto chvíli vše. Přeji vám spoustu krásných zážitků a budu se na vás těšit zase příště u dalšího vysílání Jihočeské televize. Nově dřevoprodej a ohýbačka plechu, hoblovaná prkna, palubky, podlahová prkna, OSB desky, latě, barvy, lazury a mnoho dalšího. Ohýbání plechu na 4-metrové ohýbačce, svitky i plechy všech barev skladem. To vše nově ve stavebninách Třeboň. Lesní družstvo obcí Přídolí se zabývá komplexními službami v oblasti lesnictví. Nabízíme vám těžbu a přibližování dřeva, pěstební činnost, výkup a prodej dřevní hmoty, odborná správa lesních majetků, prodej palivového dřeva dle požadavků klienta. Najdete nás na www.ldopřidolí.cz. Zeman maso uzeniny. To je české maso z vlastní porážky a kvalitní uzeniny vyráběné v naší výrobně dle tradičních receptur. Zemanovy ceny na tento týden: vepřová krkovice s kostí 1 kg za 69,90 a zauzená šunka delikates 100 gramů za 12,90. Zemanovy ceny, vaší kapse nastaveny. Střední odborná škola zdravotnická a Střední odborné učiliště Český Krumlov přijímá žáky do prvních ročníků pro školní rok 2015-2016. Více informací o jednotlivých oborech naleznete na www.zdravka.cz. Sportcentrum Delfín, to je příjemné prostředí, špičkové vybavení, moderní design, fitness, squash, solárium, masáže a kavárna. Sportcentrum Delfín, inspirace v pohybu. www.delfín.cz.